Třetím slovním druhem, který v českém jazyce máme, a třetím ohebným slovním druhem, jsou zájmena. A přestože mezi zájmena řadíme opravdu velmi malé množství slov, například oproti podstatným nebo přídavným jménům, kam přibývají v podstatě každým dnem nová a nová slova, nové tvary, tak zde opravdu řadíme pouze velmi malé množství slov a přesto je používáme v podstatě stejně často jako podstatná nebo přídavná jména. Proč tomu tak je? Zájmena totiž používáme, pokud chceme nějaké podstatné nebo přídavné jméno zastoupit. Ta zájmena zastupují podstatná nebo přídavná jména, nebo na ně ukazují. Co to znamená? V podstatě už ten název nám napovídá, co to ta zájmena jsou. Jsou to slova, která používáme za jména. No, nahrazujeme podstatná a přídavná jména. A teď proč bychom někdy chtěli nahradit nebo zastoupit podstatné nebo přídavné jméno? My jednoduše někdy nemusíme znát název té konkrétní osoby, zvířete nebo věci. My nechceme znát ten název, my nevíme, o kom se přesně bavíme. Proto ta zájmena nám zastupují ta podstatná a přídavná jména, tedy ukážou nám na ně, dokážeme pojmenovat nějakou věc, aniž bychom věděli, jak se ta daná věc jmenuje, nebo nějakou osobu, aniž bychom tu osobu znali, proto ta zájmena používáme. U zájmen jsou to ohebný slovní druh, je to ohebný slovní druh, takže můžeme u nich určit vždy číslo, vždy u nich můžeme určit pád, což jsou dvě mluvnické kategorie, které určujeme i u podstatných, i u přídavných jmen, a někdy můžeme určit i rod. Proč jenom někdy? My totiž máme zájmena, která jsou takzvaně rodová, rodová, což jsou zájmena, u kterých rod určujeme, a pak jsou zájmena bezroda, kde ten rod nemáme, kde nezáleží, jakého rodu nebo jakého pohlaví například je ta daná osoba, na kterou ukazujeme nebo která nám něco třeba vypráví. Ano, takže u některých ten rod určit můžeme, u některých rod určit nemůžeme. Na to se podíváme ale později. Co je velmi důležité, zájmena rozdělujeme do sedmi druhů. Těch sedm druhů si v tomto videu rychle projdeme, ukážeme si, k čemu nám ty jednotlivé druhy slouží, jaká zájmena do jednotlivých druhů patří, ale ke každému druhu se potom vrátíme zpětně v následujících videích, protože si každý ten jednotlivý druh projdeme trošičku konkrétněji a naučíme se potom skloňovat jednotlivá zájmena z těch jednotlivých druhů. Prvním druhem, který zahrnuje zájmena, která v podstatě všichni už známe, jsou zájmena osobní, a sem patří zájmena, pomocí kterých určujeme osobu u sloves. Někteří z vás už se slovesy přišli do styku a vědí, že z hlediska nějakého vyprávění nějakého příběhu nebo vyprávění nějakého děje, určujeme u sloves osoby. Vždy máme nějakého mluvčího, což je ta osoba, která vypráví ten příběh nebo je vztažen k ní jakožto k mluvčímu, což jsem v tuto chvíli já. Já jsem ten mluvčí, něco vyprávím vám u obrazovek. Pak máme nějakého posluchače, to je ta osoba, která přijímá tu informaci, kterou já jakožto mluvčí předávám, což jste v tuto chvíli vy, nebo ty, pokud tam sedí pouze jedna osoba, tak to můžeš být ty, nebo to můžete být vy. Pak jsou to zájmena, která označují nějakou osobu nebo objekt, o kterém se my bavíme. Takže já vyprávím vám něco o něčem, ano? Nebo o nějaké věci, nebo vám můžu vyprávět o nějaké osobě a budeme se bavit o něm, takže může to být třeba on, jakožto ten objekt nebo subjekt, o kterém se bavíme. Ano, takže je tady vždycky nějaký mluvčí, což jsem já, nebo kdyby vám vyprávělo něco nějaká větší skupina lidí, tak jsme to my, vy to posloucháte, nebo ty to posloucháš, bavíme se o něm, on je ten subjekt, který do toho vyprávění úplně nezasahuje, ale bavíme se o něm. Samozřejmě to můžou být i oni, případně my, jakožto vypravěč, ano, a tak dále. Kdybyste vy vyprávěli něco mně,
tak v tu chvíli vy o sobě budete říkat, že jste já a vyprávíte to mně, co já jsem pro vás ty. Ano, takže na základě těchto zájmen, osobních zájmen, rozlišujeme osoby v nějakém vypravování, v nějakém příběhu. Velice častý druh zájmen, se kterým je třeba se opravdu dobře seznámit a seznámit se určitě se skloňováním jednotlivých zájmen. Pak jsou to zájmena přivlastňovací, která se dost často pletou s přídavnými jmény a nečekaně s přídavnými jmény přivlastňovacími, protože jak přídavná jména, tak i zájmena mají jeden druh, který označujeme přivlastňovací a v podstatě vždy označuje nebo používáme jej ve stejné situaci. Když chceme říct, že něco nějaká osoba vlastní, aniž bychom tu osobu museli nějak složitě komolit nebo skloňovat. Ano, když jsme měli přídavné jméno, třeba Petrův mobil, byl to mobil, který patřil Petrovi. Nebo babiččina televize, televize, kterou vlastní babička. A přivlastňovací zájmena používáme úplně stejně, zase někdo něco vlastní. Já mám mobil, je to můj mobil. Vy máte doma počítač nebo notebook, je to váš počítač. Oni mají venku třeba auto, je to jejich auto. Ano, takže k těm jednotlivým zájmenům my, nebo k těm jednotlivým osobám, které jsou popsany těmito zájmeny, můžeme vždy vztáhnout nějakou věc nebo osobu, zvíře, kterou ty dané osoby popsané těmito zájmeny vlastní a máme tedy přivlastňovací zájmena, takže to může být například já vlastním telefon, je to můj telefon, ty vlastníš počítač, je to tvůj počítač. Vy máte domácí úkol, je to váš domácí úkol. A takto bychom mohli pokračovat ke každému zájmenu zvlášť. Další skupinou jsou zájmena ukazovací, která velice dobře známe v podstatě opět z podstatných jmen. Když jsme si úplně v prvním videu, nebo když vy jste se učili od někud jinut, co jsou podstatná jména, tak jste si říkali, nebo jsme si říkali, že to jsou osoby, zvířata nebo věci, na které si můžeme ukázat ukazovacím zájmenem ten nebo ta, to, případně v množném čísle ti, ty, ta, ano. Takže pokud si na nějaký objekt, na nějakou věc, zvíře, osobu chceme ukázat, použijeme k tomu ukazovací zájmena. Takže máme zde ten, ta, to, což jsou ty nejčastější zástupci, případně ti, ty, ta, ale patří sem i další zájmena, která jsme si už u těch podstatných jmen neukazovali, třeba takový nebo tento a podobně, ano, takže třeba tento, takový, těch zájmen sem patří zase celá řada, ale vždy jsou to zájmena, kterými si někdy na něco ukážeme. Pak máme zájmena tázací, sem patří jsou to zájmena tázací, kam patří tedy pět zástupců, pět zájmen a všechna zájmena, která sem patří, opět velice dobře známe. První dvě zájmena známe, když jsme si určovali mluvnici kategorie u podstatných jmen, konkrétně pád podstatných jmen, tak jsme měli nějaké pádové otázky. A v prvním pádě ty otázky zněly kdo nebo co. První pád kdo, případně co. A každá druhá pádová otázka byla v podstatě jenom vyskloňovaná tato dvě zájmena. Takže kdo co, bez koho čeho, ke komu čemu, vidím koho co a podobně. Ano, takže toto jsou první dvě tázací zájmena, kterými se na něco ptáme. Kdo to udělal, co to bylo, nebo co máš v kapse a podobně. Pak sem patří další tři zájmena, která zase známe, tentokrát ale z přídavných jmen. A když jsme si určovali, co je to přídavné jméno, nebo když jsme chtěli rozeznat přídavné jméno od jiného slovního druhu, tak jsme se ptali třemi otázkami. Konkrétně, jaký, který nebo čí. Ano, a pokud na tady jednu z těchto tří otázek jsme dokázali daným slovem odpovědět, jednalo se o přídavné jméno. Ale opět jsou to nějaké otázky. Který mobil se ti líbí? Ten černý. Jaké máš na sobě tričko? Modré tričko. Například, ano, jsou to otázky zase na nějakou osobu, zvíře, věc, kterou nějak nechceme dále specifikovat, nechceme se o ní dále bavit, ale
chceme se na ní nějakým způsobem zeptat. Pak je taková zvláštní skupina zájmen, což jsou zájmena vztažná, a řeknu vám, že sem patří zájmena, která v podstatě patří i mezi zájmena tázací. Takže opět, kdo, co, jaký, který, čí, ale všimněme si, že za ta zájmena já už nepíšu otazník. Takže vztažná zájmena, kdo, co, jaký, který, čí, patří sem ještě jenž, já jsem tady dopíšu, ale zajímá nás zatím teďka rozdíl mezi tázacími vztažnými zájmeny. Tázací zájmena používám tehdy, pokud se na něco ptám. Vztažná zájmena používám tehdy, pokud spojuji větu nebo nějaké slovní jiné větné členy třeba. Ano? Takže máme nového spolužáka, který k nám přišel třeba z Pardubic nebo z Prahy. Ano? To který v tuto chvíli není otázka, neptám se, který to byl spolužák, já vím, že to byl ten spolužák, který přichází z Prahy. Takže tady tato zájmena mohou být použita jako tázací ve smyslu otázky nebo jako vztažná zájmena, pokud spojují větu hlavní, větu vedlejší nebo třeba dvě věty vedlejší. To je teďka celkem jedno, ale jsou to zájmena, která spojují něco dohromady. Pak máme poslední dvě kategorie, jsou to zájmena neurčitá a potom zájmena záporná. Někdo si je spojuje, že se mu hezky pamatují pospolu, záleží na vás, za chvilku si vysvětlíme, co to jsou za zájmena. Neurčitá zájmena jsou zájmena, která označují zase podstatná přídavná jména, osoby, zvířata, věci nebo nějaké vlastnosti, která označují tedy tato podstatná jména, o kterých se už nechceme dále nějak bavit, ano? Nebo buď to neznáme, jméno, nebo čas, nebo místo, kde se chceme setkat třeba, nebo se o tom prostě nechceme bavit, nevíme, jestli se něco stane a podobně. Je tam taková určitá otázka, nevíme, jestli je to skutečné, to, o čem se bavíme, v tu chvíli používáme neurčitá zájmena. Kdo rozbil to okno? Někdo ho rozbil, je rozbité, někdo ho musel rozbit, takže třeba někdo je zájmeno. Nebo co to máš v kapse? Něco mám v kapse. Něco mám v kapse. Nebo čí je ten mobil, který se našel? Něčí být musí, protože někdo ho do té školy třeba přines. Ano, takže to jsou zájmena. Samozřejmě píšu zase tři tečky. Tady jsem je nenapsal, protože tady jsme si vyjmenovali všechna ta zájmena, která sem patří, ale sem píšu tři tečky, protože těch zájmen je celá řada. Pak jsou to zájmena záporná, jak říkám, a ty jsou zase velice podobná, nebo ty jsou velice podobná těm neurčitým. To z toho důvodu, že tady jsme si něčím nebyli jistí, nevěděli jsme o skutečné existenci nějakých podstatných přídavných jmen. Záporná zájmena ale naopak popírají existenci nějakých osob nebo zvířat třeba. Ano, takže kdo rozbil to okno? Nikdo ho nerozbil. Třeba se rozbilo samo, ale víme, že to nikdo nebyl. Taková osoba neexistuje. Takže nikdo. Co máš v kapse? Nic. Ty kapsy jsou prázdné. Neexistuje žádná věc, kterou bych v té kapse měl. Čí je ten mobil? Ničí. Prostě se tady zjevil. Byl tady už před rokem. Nikdo ho už nevlastní. Ano, takže ničí třeba. A podobně. Takže to jsou záporná neurčitá zájmena. Zde popíráme existenci něčeho, zde si nejsme jistí té existence, nebo nevíme, jestli něco skutečně existuje. Ano, takže toto je 7 základních druhů zájmen. Osobní, přivlastňovací, ukazovací, tázací, vztažná, neurčitá a záporná. Jak říkám, teďka nás čeká série videí, kde se ke každému jednomu tomuto druhu vrátíme, doplníme si všechna zájmena, která sem patří, protože přestože jsem napsal tři tečky, ten seznam těch zájmen není zas o tolik delší, než já jsem je tady vypsal, tady dopíšu konkrétně třeba jenom jedno zájmeno a podobně, takže vyjmenujeme si všechna ta zájmena, ukážeme si, kdy se používají, no a až si projdeme všechny tyto druhy, tak se pustíme do nejtěžší fáze zájmen nebo do nejtěžšího tématu zájmen, které nás čeká, a to sice do skloňování zájmen, protože skloňování zájmen je jedno z nejsložitějších témat, troufnu si říct, u slovních druhů
velmi často skloňujeme špatně, ty tvary vypadají špatně, píšeme je nesprávně, takže na to se zaměříme trošičku podrobněji.